Markus. Prepare for trouble. Make it double. Markus měl real talk, já tomu chci dát šanci, jo? Já jsem to ještě nevěděl celý teda. Autority, anebo spíš jsi člověk, který například má svůj názor? Na všechno mám svůj názor. Takže když jsi chodil do školy a učitel ti něco říkal, tak ty jsi vždycky měl na věci svůj názor. Hodněkrát jsem ředitel. Co si všiml takových věcí, já nevím, například miluju hudbu a chtěl jsem mít sluchátka, když jsme psali písemky. Já si zatím stojím, že u hudby je člověk v lepším stavu a víc mi to pálilo u hudby. To jsem měl sluchátka, učitel písal byli v háji, tak já jsem to prosadil, že jsem vyjednával, vysvětloval. Já jsem dělal to, já jsem na občanské výchově, na semináři občanské výchovy na gymnáziu, tak jsem dělal to, že jsem měl mikinu. Nahrál jsem si vlastně všechny maturitní otázky, ze kterých byl ten test. Dal jsem si sluchátko tady vlastně do tohle z toho rukávu. A pak jsem, když jsem psal tu písemku, tak jsem si posouval jakoby tracky na sluchátkách podle té maturitní otázky. A potom jsem to psal podle toho. A nejvtipnější bylo, že jak jsem z toho byl ve stresu, jak jsem byl strašně fokusovaný na to, abych tam obsal všechno, co jsem tam nahrál, tak jsem vůbec neslyšel, že učitelka mi řekla, ať jdu zavřít dveře na chodbu, že tam je hluk, a mluvila na mě třeba 5krát a potom ke mně došla takhle k tomu stolu a vyloženě stála nade mnou a jenom úplně jsem se kouknul, jak jsem viděl tu postavu, jenom jsem se takhle vytrhnul to sluchátko z toho ucha prostě. A Markus, ty normálně asertivností, svým přednesem, svým mužným hlasem a svou statnou postavou dokázal celý školní systém ohnout tak, aby se nemusel schovávat. Tyhle, to je normálně alfa male největšího kalibru, totální sigma, ty vole, Markusy, respekt, tyhle, to já jsem si nebyl schopný vydobít, já jsem se musel schovávat s tímhle tím. Dobrá práce. Jak Martin k inženýrovi přišel. Já jsem podváděl, no, reálně. Mupy merch, který nenaleznete nikde jinde na světě, teďka dáváme zdarma. Cože? Ten merch už jsme zaplatili. Vy musíte zaplatit akorát poštovný v ceně hodnoty produktu plus poštovní. Existuje reálná šance, že do jedné z těch deskovek dáme PlayStation 5. Ale ještě úplně nevíme, jak se nám bude chtít. K novému dropu Zeptej se mě na můj pasivní příjem je tenhle ten motivační plakát a karta do naší deskovky. Už teďka na ksiksojo.cz. mikyr.shop. Vyčůrej se do bazénu. Já jsem začal jako rapper, tam jsem vlastně jsou moje kořeny. Podnikání jsem k tomu přidal z toho důvodu, že mám cíl vydat celosvětové rapovou album v angličtině a začal jsem cestovat do Ameriky, že moje rapová hudba tady v Česku 10 000 lidem pomohla. Mám to i na webu markus.cz, ať už lidi přestali brát drogy nebo dosávat nějakých cílů, a já jsem si dal za cíl vydat rapovou album v angličtině. A když jsem začal jít do Ameriky, tak mi řekli, no, potřebuješ $1 milion. Tak OK, sám učím biznis, za to udělám. Takže tady trošku poodhalím poprvé, proč dělám biznis jako hlavní důvod. No počkej, aby se nahrál disku, nepotřebuješ $1 milion. No, to nepotřebuji, na marketing. Denně vychází přes 40 000 nových songů denně na Spotify. Billie Eilish nahrála disku ve svém pokojičku. To není na nahrání, ale to na marketing. No jo, ale nepotřebuješ. Víte, co je vtipný? Mně se líbí, jak vlastně jako celý marketing Markuse a to, co on celou dobu jako o své osobě říká, je, že potřebuješ peníze na to, abys dělal velké věci, abys posunul společnost na jiný level tady v Česku, že vlastně pomáhá lidem, ale ty vole ve finále potřebuje $1 milion na to, aby jel bejt rapper, ty vole, do Ameriky. Takže Follow your dreams, ty vole. Plňte si Markusový sny. Žádný milion na marketing, protože když dáš dobrou hudbu, tak to vystřelí. No, tomu bych nevěřil. Spoustu lidí, kteří dají dobrou hudbu, ale z těch informací, co já mám, tak ty skutečně velké labely tyhle peníze do toho sypou, když jsou někoho proslavit. Neznám příběh Billie Eilish. Ale je pravda, že teda jako náš život se zkvalitní tady neuvěřitelně. Pokud Markus to dotáhne v Americe a stane se jako celosvětově slavným raperem, tak si myslím, že Českou republiku to vytáhne ještě výrazně víc, než když byla první manželka prezidenta Trumpa Češka. Že si myslím, že jako v rámci PR, tak je to pro Českou republiku fakt přínosný. Je skutečně někoho vzali, nasypali tam tyto prachy a vybouchl. A já, jakož mám dobrý message, který mainstreamu není populární. Prostě odjede pryč. Ten message, který já jsem dával a budu dávat do rapu, tak si na to musím vydělat sám. Takže label do tebe $1 milion nenasype, ne. Ale ty na ten milion musíš. Do rapera, který by říkal, neužívej se každý víkend, nebude tam ukazovat babi, jak kroutí zadkem, není mainstream, mají protispolečenské názory. Jo, a pro jaký trh to je? Pro každého člověka, který vnímá, že se světem je třeba něco dělat. A v hloubi duše je to v každém, takže pro každého. Markus si myslí, že je unikát, že prostě v celé Americe není jediný frajer, který by se snažil dělat rap stejně jako on, že by tam nedával holky a že by říkal, neužívej si každý den, ale pracuj na sobě, ty vole. Tak jako já spíš že americký kontext. Dobrý den, mohl bych se vás zeptat, kolik peněz máte na účtu? Mohl. Kolik peněz máte na účtu? To vám neřeknu a useknu vám ruku. To je fér. Kromě reperů se lidi moc o financích nechtějí bavit. Přeju ti to, kámo, ale ještě jednou mi budeš spát, kolik vyděláváš a useknu ti ruku. 37% lidí nejsou zvyklí o financích mluvit. Pro 33% je to soukromá věc. A pro 25% lidí je debata o penězích stresující. 2% nemůžou mluvit, protože křičí kvůli useklý ruce. Zbylých 23% lidí nevím. Jako sorry, fakt po mně nemůžete chtít, abych se ptal úplně všech. K financím přistupujeme jako k té divné vyrážce, co se nám udělala na zádech. Neřešíte to, dokud vám za 10 let nezačnou selhávat ledviny. To je metafora, já žádnou divnou vyrážku na zádech nemám. Ty máš divnou vyrážku na zádech, co? Jo, ale to zmizí samo, bro. Česká spořitelna je ready poradit vám ohledně vašich financí. A když jim řeknete o té divné vyrážce, tak po vás vydezinfikujou i židly. Musíte si pak ale sami přinést takovou tu igelitovou rukavici z benzínky, aby vám podali ruku. Koukněte se na web malépomoci.cz, kde už teďka najdete pár tipů, jak udržovat svoje finance zdraví a získat nějaký peníze navíc. Česká spořitelna. Když spolu mluvíme, jsme silnější. Tak jako já spíš říkám americký kontext. Rap v Americe a rap u nás. Rap evropský přece jenom. Český rap je kopie amerického. Tyba Mariánek je toho. Přesně to, za to může Mariánek, že dal tohle z toho červíka do hlavy Markusovi, no. Prdele. Česká republika je vždycky Amerika a 2-3 roky něco přijde tady. Proto já chci jít i ke zdroji, já chci žít na půl v Americe, protože tam je zdroj. Ten se neudával tady, ten se udával v Americe za všechno. No tak jo, ale udává se na internetu, nepotřebuje žít. Že by byl druhý Čech, co by v zahraničí něco dokázal. V době už ano. V dnešní době už v době internetu skutečně se dá, ale jako evropských lidí byli, že odkud? Z Ameriky. Jako z Evropánů v Americe kdo prorazil? V Anglii, ještě Anglie třeba Coldplay, ale jako že by nějaký rapper z Evropy prorazil v Americe, to se ještě nestalo tady. Takže se neidentifikuješ jako ani motivační řečník, ani jako podnikatel, ale spíš prostě umělecký lidé za svým cílem. Duchovní bytost, Lily, duchovní bytost. Určitě, abych ti teda odpověděl, tak Teda těch bytí, já jsem člověk, který, když vyjmenuju všechno, tak jsem umělec, jsem rapper, jsem podnikatel, jsem spisovatel, napsal jsem 2 knížky. Ne, Markusi, nenapsal jsi 2 knížky, napsal jsi brožuru, ty vole. Napsal jsi marketingový leták, vole. To má 20 stránek a je tam písmo 60. Neříkej, že to seš, vole, neříkej. Že jsi spisovatel. Já jsem byl jeden z mála majitelů motivační knížky Markuse Volty, motivační brožury. Ale to je opravdu jako leták. Podle mě, když si koupíte prášky na Penachim, tak tam máte víc textu. Americký. A s tou deskou? Nebo? Já bych chtěl tu konferenci, co dělám double, tak já příští rok začínám svůj content v angličtině, protože i z toho důvodu jsem jezdil do Ameriky a v úterý letím zas, tak kvůli angličtině a mám dobrou angličtinu. Takže chystám se svůj content dělat celosvětově a příští rok mám target milion followers celosvětově. Takže chci dělat svůj content celosvětově, chci dělat konference celosvětově, hudbu. Takže nejdřív socky v angličtině? A. Jak dlouho? Víte, co je na tom úplně to nejhorší? Že existuje šance, že on to dokáže. Že normálně, ale to je strašně motivační, jakože ve finále, co by byl lepší příběh úspěchu, než to, kdyby prostě Markus, ty vole, ze kterého tady všichni máme prdel, který prostě je normálně parodie sama na sebe. Tak ty vole, kdyby on fakt to normálně dokázal, ty vole. Já bych takhle zatlačil slzu a prostě jenom, ty vole, bych si to normálně fakt užil. Normálně, jak bych si to jako člověk užil a byl bych šťastný. Normálně mě to naplnilo. Jdu tam na business seminář. A kam? Na Floridu. Tampa. A business seminář, jak to třeba probíhá? Přijde člověk, který je miliardář, jde na stage a povídá svoje story. A mě nejde až tak o ty řeči, ale o to prostředí. Že skutečně ti miliardáři oni přešli. Jak se jmenuje? Například Grant Cardone. Například. A teď co bude? To nechci říkat. Proč? Tyba Cardone je super zmrt mimochodem. Grant Cardone, tak jedna z věcí, kdy že obecně tenhle ten biznis jako v prodávání informací, motivátorství a prodávání naděje, tak vždycky spadne do toho, že ty lidi chtějí víc a víc peněz, ty vole. A Grant Cardone opakovaně lidem říkal, ať si vezmou klidně úvěr na jeho masterclass, ty vole. Že jestli nemají peníze, tak, počkej, já nevím, jestli to někde je. Prostě, že měl brutálně drahý kurz, nějaký masterclass, že za něm můžeš přijet vyloženě a že jako 14 dní se od něj budeš učit. A radí tam lidem, že si mají prostě půjčit peníze, aby dokázali vydělávat peníze jako on, ty vole. Neskutečný. A každému mladému člověku bych poradil v první fázi neřeš, co ti baví, ale běž vydělat prachy. Musí to být etický produkt, na 100%, to neznamená, že bys prodával drogy, ale neřeš v prvé fázi až tak, jestli tě to baví nebo nebaví. Říkám svou zkušenost, já jsem začal na stavbách, jsem oddělník na stavbách, pak jsem dělal pomoc na elektrikáře, pak jsem dělal tady v práci sekuritáka, nebavil mě to. A potřeboval jsem dělat prachy. A někteří lidi se seknou, je pár výjimek, kde podpořují pravidlo Michael Jordan, vášeň pro basket a hned mu to vyšlo. Ale ne každý takový je. Já se snažím mluvit generálně pro co největší masu lidí. A těch lidí, kteří mají pro něco vášeň a výdej, to je strašně málo. Ale tohle, co říkám, je hodnotnější, neřeš, co tě baví nebo nebaví, to, co máš vášeň, běž a vydělej prachy. A jak vyděláš prachy, tak popři tom začni investovat do toho, co máš vášeň, že lidi se někdy seknou na to, pro co mají vášeň a neumí vydělat prachy. Takže jas. Velice zjednodušené. Se líbí, jak prostě Markus vezme vždycky svůj jako životní příběh a generalizuje ho na úplně všechny, prostě. Na úplně všechny. Tak jak se mně to vydařilo, tak takhle to bude fungovat naprosto všem. Neřeš absolutně Neměj jakoby dlouhodobý plán, že třeba nevím, že máš třeba bohatý rodiče, můžeš jakoby hnedka dělat to, co tě baví, můžeš být pro něco vášeň a potom to dotáhneš, nebo nedělej obojí najednou, že třeba si vezmeš part-time nějakou věc, jako abys současně mohl pracovat na něčem, co tě baví, ty vole. Ne, prostě nejdřív běž vydělat prachy, jako sekuriťáka nebo na stavbě, vole. Ale jako teda obecně si myslím, že není úplně špatný, že taky jsem slyšel několik jakoby inspirativních příběhů kámošů, co třeba jeli filetovat ryby třeba do Norska a opravdu tam makali jakože to, že rok trpěli a potom to třeba investovali tady do nějaký nemovitosti. Setli si fakt dobrý základ na to, aby potom byli víc komfortní, no. Že myslím si, že to není teda na stavbě a myslím si, že to určitě není jako v security službách v Česku, ale jako odjet někam, třeba trpět rok a potom si za to koupit něco, co bude generovat peníze, tak jako asi není špatný přístup, dobře. A hodně měsíčně jako sekuriťák na Myslebeku? Nebavilo mě to. A přitom jsem budoval ten rap. Takže tohle si myslím, že funguje na větší masu lidí, než hned se pustí do toho, co máš vášeň. Takže ta rada standardně, pokud nemáte žádný peníze a máte jakoby existenciální problém s tím, že kdybyste ještě třeba 3 měsíce se snažili vydělávat peníze z repu, který vám nevydělávají, tak radši běžte vydělávat peníze, ať třeba neskončíte jako bezdomovec, to bylo skvěle. A tak ty se tím netajíš, ne? Že se přizníte konspirační teorii? Mluvíš o tom, že něco? Už dlouho ne, jsem tam. Ale je to tak mimo realitu lidí, že se tady ty věci dějou v pozadí. A já jsem se střetl s tím. Tak asi každý ví, že každý stát má nějaké tajné služby. A já jsem se s tím střetl a dal se to vysvětlit z určitých důvodů. Takže ten Grant se dostal, ale co vím, tak to je... Prostě v České republice a v každém státě. Já se o tom nechci bavit a tady to ukončíme. Takže ty si... Prostě v České republice! Takže ten Grant se dostal, ale co vím, tak to je... Prostě v České republice a v každém státě. Když začneš mít, ty můžeš vzít, jak se tomu říká ten... Mikrofon. Ne mikrofon, jdeš na průvod. Megafon. Ty můžeš říct pravdu, jakou chceš, ani to nezajímáš. Můžeš se postavit na Václavák a křičet do lidí, může tam 100 000 lidí, nikdo to nezajímá. Stát začne zajímat, když začneš mít lidi, kteří tě následují. To je průser, který si nikdo nemůže dovolit. Ty nemůžeš mít větší hnutí než politická strana, a já jsem ho měl. Dobře, v momentě, kdy to je sekta, tak je to trošičku znepokojující, ale třeba... Když začneš mít lidi, kteří tě následují. To je průser, který si nikdo nemůže dovolit. Ty nemůžeš mít větší hnutí než politická strana, a já jsem ho měl. No, to už si pak hledáš. Ty nemůžeš mít větší hnutí než politická strana, vole, co to je? A někdo to udělá ty. Co to je za píčovinu, Markusy, vole? Pamatuješ si, prosím tě, Lidé pro? Pamatuješ si, vole, Milion chvilek pro demokracii? Pamatuješ si, vole, Mikoláše, který se snažil, měl hnutí jako kráva, ty vole, a snažil se udělat politickou stranu a selhal jako prase? Stát, vole, myslíš, že se setkal s tajnýma službama? Když jsi měl dobrý poslání? No, já nechápu, proč by tajné služby měly trávit. Krávo. Já jsem řekl, že jsem no dobře, tak já nechápu, já jsem docela chytrá holka, ale stejně nechápu, koho by mohlo trápit to, že ty říkáš, neberte drogy a nepijte alkohol. No, zajímavá otázka. Lobbying nějaký alkoholický? Velmi zajímavá otázka. Čeho tady v Česku chodí mratilové na daních, za druhé, jaké organizace tady berou prachy za to, že řeší protidrogovou problematiku. Takže cigarety a alkohol. Cigarety ne, cigareta není droga. Takže alkohol a co alkohol? Drogy jsou jiný. Cigarety nejsou droga. Slyšeli jste to? Nikotin není droga. Snažíš se jako na to jít logicky, jo, ale já neřeknu to. Jednoho dne to řeknu, až budu velké zvíře a budu mít impérium. Takže nějaký alkoholický lobbying. Neříkám. Já to říkám. Ale když na to chytře, je zatím ještě něco jiného. Čím to uzavřu, je, že v České republice nikoho nezajímá, jestli já jsem na miliony zhlédnutí na... To je ta stejná konverzace, kterou jsem s ním měl já, a to je jeho konspirační teorie, že i porno vlastně je nástroj, jak lidi ovládat, že jo? Že prostě stát vlastně jako a elity na tebe házejí různé věci, jako je třeba fotbal, nebo že to jsou novodobí gladiátoři, kteří se snaží jenom vlastně jako, že fotbalisti a obecně jako všechen entertainment, který tady máme, tak to jsou novodobí gladiátoři, kteří se snaží jenom tvoji pozornost dostávat pryč od problémů, který máme v dnešním světě, a z toho, aby se lidi revoltovali a aby se snažili to nějak změnit, že jo? A to je úplně ten nejhorší možný způsob, jak na to pohlížet, jakože myslet si, že tohle to všechno není kvůli tomu, že třeba lidi jako mají inklinaci k tomu vyhledávat entertainment nebo se chtějí bavit, vole, nebo že fotbal třeba vzniknul tak, že nejdřív jako někdo si to hrál na dvorku, a to asi ne, ale že to měl nějaký přirozený vývoj a stalo se to populární kvůli tomu, že to lidi baví dělat, ale protože to je nástroj, vole, jak tě ovládat, ty krávo. Tak ty vole, já nevím, jestli by neměl vyhledat nějakou jako odbornou pomoc nějakého psychologa nebo psychiatra, ty vole. Ty krávo, to je reálně paranoia. A repový jsem tak, kde jsem říkal určitou pravdu, nikoho to nezajímá, nejsi hrozba. Hrozba začneš být v jakémkoliv státě, když máš hnutí, to je organizované. Protože já jsem měl takové hnutí, že jsem řekl, že jeden den jsem v Brně a přišel tam 50 lidí, pak jsem v Nitře a přišel tam 100 lidí, pak jsem a to hnutí začalo být organizované a já jsem začal organizovat, přednášet po školách. Když porno nějak podvědomě ovládá tvou erekci. stát se bojí organizovaných lidí. Se nebojí, když někdo vyhlašuje pravdu. Nikoho nezajímá. Ale když lidi začnou následovat, tak ti zničí. Co dotace? Tvoje firmy berou dotace a jaké? A moje firmy neberou žádné dotace, ani nechci dotace, ani s tou firmou, kterou na tu technologii, tak zrovna včera jsem měl schůzku, že mi vyřídí dotace, žádné dotace nechci, protože pak jsem pod kontrolou státu. Dotace v mém biznise, což jsou fotovoltaické elektrárny a teplné čerpadla, dostává zákazník. Co znamená, že... já jsem ale součástí systému, víš. Kláro, já jsem loutka, tady miliardářů a já hlásám jejich zájmy. Já se hrozně těším, na konci roku už vám konečně budeme moc něco říct, ty vole, ale já jsem normálně Django Unchained, ty vole, já jsem příběh o Pinocchiovi, který přetěl normálně svoje ty... co nič loutkač. Přesně. Dělej co nič. Co mám dělat? Streamuj. Prdele. Martine, teď streamuj. Ne, já nech... Dobře, tak jo. Tancuj.